Nacházíme se v Muzeu ozubnicové dráhy, kde návštěvníky seznamujeme s historií ozubnicové trati. Dozví se tady vlastně o tom, co ta ozubnice všechno je, co to znamená, jak to vlastně funguje a proč ty vlaky ozubnici využívali. Nachází ukázka takového ozubnicového právě systému ozubnice APT, který se na naší trati nachází. Je to vlastně dvoupásová ozubnice, do které je vlastně navzájem přesazena, do které zapadá ozubený věnec, který se nachází v lokomotivě. Jo, ta lokomotiva na začátku ozubnice, kde začíná to nejvyšší stoupání, na ozubnicové pásy najíždí a potom vlastně pomocí ozubnice ozubeného stroje v lokomotivě vlastně před sebou sune vlak vlastně do kopce. Naopak při jízdě z kopce zase pomocí ozubnice může i brzdit. Toto je jediné ozubnicové muzeum, které je v Čechách. Samozřejmě jsou zde další železniční muzea, které jsou různě v různých místech vlastně jako i České republiky. Ta trať byla postavená v roce 1902 a jezdili zde vlastně od počátku parní ozubnicové lokomotivy. Jo, byly tři tyto ozubnicové lokomotivy a v roce 1961 je nahradili právě dieselové lokomotivy, které jsme mohli vidět venku. Máme zde ukázky různých dalších systémů ozubnic, máme zde ukázky vlastně motorových třeba různých vozidel, které zde potom jezdili na trati. Seznamujeme vlastně návštěvníky z historií i jízd do Sklářské Poreby, kam vlastně tato trať pokračovala. Jsou zde vlastně vyobrazeny zajímavosti na trati, mosty, tunely, vlastně samotná ozubnice a všechna vozidla, která se zde byť jenom zkoušela. Muzeum je otevřené v letní a zimní sezóně, ale pouze v letní sezóně je možné navštívit výtopnu, kam chodíte s průvodcem, a letní sezóna vždycky začíná v červnu a trvá do konce září. Zimní sezóna potom ta je od prosince, od vánočních svátků a končí v březnu, vlastně na konci března.